Zdravím vás u tohoto trošku netradičního videa. Protože se vám hodně líbilo video o tom, jak používám iPad do školy a teďka jsou školy zavřené a musíme všichni sedět v karanténě, rozhodl jsem se udělat video právě o tom, jak se učit, ale třeba i pracovat z domova trošku víc efektivněji. Nevím jak vy, ale já jsem se aspoň ten první týden po tom, co se zavřely školy, nenaučil vůbec nic. Nemohl jsem najít žádnou motivaci začít se učit a dělat nějaké produktivní věci. A teďka tady pro vás mám několik tipů, které mi v tomhle opravdu hodně pomohly a mohly by pomoct i vám. Tak se na ně pojďme podívat. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Já se sice učím výhradně z iPadu, ale toto video chci udělat více obecné, aby pomohlo co nejvíce lidem. Takže je úplně jedno, jestli si píšete do sešitu, do notebooku nebo do tabletu. Jestli studujete základní, střední nebo vysokou školu, toto video by vám mělo určitě pomoct. Nejdřív zmíním nějaké základní tipy a potom se dostanu ke konkrétním aplikacím a technikám, které by vám měly při učení doma pomoct. Úplný základ je určitě učící prostředí, což může být teď, když je většina lidí doma, dost problém. První a úplně základní pravidlo je učit se na jednom místě. Mějte jeden pracovní učící se stůl, kde se prostě budete učit. A neučte se v posteli, na gauči nebo kdekoliv vás zrovna napadne. Naučte mozek, že tento stůl je pracovní a když za něj sednete, tak se musíte soustředit a být produktivní. Učit se na různých místech může vypadat jako fajn věc, ale mnohem výkonnější budete, když si najdete jedno pracovní místo. S tím také souvisí mít pracovní místo vyhrazené opravdu pouze pro školu a případně práci. A pokud to nejde, tak mít ten pracovní stůl alespoň úplně uklizený, bez nějakých zbytečných věcí, které ke škole vůbec nepotřebujete. Často se mi stávalo, že jsem se učil nebo koukal na přednášku, ale protože jsem se celkem nudil a měl po ruce nějaké rozptýlení, tak jsem se po chvíli přistihl, jak se na školu vůbec nesoustředím a dělám něco úplně jiného. Takže než začnete cokoliv dělat, pořádně si uklidíte pracovní místo a nechte si tam jenom ty nejdůležitější věci. Bude se vám pak učit mnohem lépe. A s tím souvisí i hluk. Ideální je samozřejmě učit se v klidu, ale to nemusí být úplně jednoduché. Hlavně teďka v současné situaci, když jsou všichni zavření doma a máte třeba mladší sourozence. Pokud v pokoji nemáte ticho, dejte si sluchátka. Ideální jsou ty přes hlavu, ale dost pomůžou i špuntová. Já si do nich třeba nic nepouštím, protože se nejvíce soustředím, když je úplné ticho, ale někomu vyhovuje nějaká relaxační hudba a podobně. Když tak vyzkoušejte, co sedí nejvíce vám. Na YouTube jsou stovky různých playlistů na učení a soustředění. Když už máte vyřešený pracovní prostor, je třeba nastavit si rutinu, abyste vše dělali pravidelně, bez vynechávání a automaticky. Nevím jak vy, ale já jsem si ze začátku říkal, jo, pohoda, mám hrozně moc času, stejně nemůžu chodit nikam ven. Takže to hodně přečtu, budu hrozně moc produktivní a školu budu stíhat úplně s přehledem. No možná máte stejnou zkušenost jako já a víte, jak to dopadlo. Produktivní jsem zrovna dvakrát nebyl a většinu času jsem se jenom povaloval. Koukal na televizi, hrál hry a případně přemýšlel, co bych tak vlastně měl dneska udělat. Učení i práci jsem celý den odkládal, no a najednou bylo 10 večer a to už přece nemá cenu něco začínat. Je důležité udělat si plán na celý den. Někdo si píše do klasického diáře, někdo si píše do kalendáře na telefonu a řeší, co bude přesně jakou hodinu dělat. Mně se více osvědčilo psát si jenom úkoly na jednotlivé dny do připomínek. Je super si je potom postupně odškrkávat a vidět, jak postupně ubývají. Čím více drobných úkolů budete mít, tím lépe. Raději jít po malých kouscích, než si dát do úkolů jenom jednu obrovskou věc na celý den. Klidně si to rozdělte do kapitol nebo jenom cvičení a dělejte je postupně. Jakmile uděláte prvních pár úkolů, bude už učení čím dál jednodušší. Na úkoly používám aplikaci přímo od Apple Připomínky, ale fajn je taky aplikace TickTick, která je zdarma na Android i iOS, nebo případně Google Tasks. A pokud jste spíš papírový typ, můžete si je psát přímo na papír a postupně si je odškrkávat tam. Já mám ale radši aplikaci v mobilu, kterou mám všude sebou, můžu si nastavit různá upozornění a tak dále. No a teďka už se dostáváme k telefonu. Jak ho při učení nepoužívám a nějaké tipy na aplikace, které vám můžou právě s učením pomoct. Já jsem si nově oblíbil aplikaci Habit, která slouží právě ke sledování různých návyků.
Mě osobně nejvíc zajímalo, kolik času trávím tvořením recenzí a právě učením. Takže jsem si vytvořil vlastní habit, učení a recenze. Vybral jsem si, kolik minut denně jim chci minimálně věnovat a pak už se mohl začít všechno sledovat. Je fajn nastavit si nějaké cíle, ze začátku třeba menší, 30 minut nebo hodinu a každý den si je plnit a potom postupně přidávat. Já vždycky, když si sednu k učení, tak habit spustím a jakmile skončím, tak ho zase zastavím. První dny jsem si na to teprve zvykal a často zapomínal, ale teďka už to dělám úplně automaticky. V aplikaci si můžete všechno nastavit a vytvořit si jakékoliv vlastní návyky. Máte tam poté taky detailní statistiky, kde uvidíte, jak jste na tom v jednotlivé dny, týdny a měsíce byli. Navíc, když se učím nebo pracuju, nechám si aplikaci otevřenou a pokaždé, když odemknu telefon, uvědomím si, že bych zrovna asi měl dělat něco jiného, než projíždět Instagram. Ale ani to nemusí pomoct úplně vždycky, takže si ideálně dávám telefon úplně mimo pracovní stůl. Protože hlavně u koukání na přednášky jej mám jinak pořád v ruce. Mám chytré hodinky, takže nemusím řešit, že bych nezaregistroval, když by mi někdo volal nebo psal naléhavou SMSku. Ale když bych chtěl jenom prokrastinovat na Instagramu, musel bych se zvednout a pro telefon si zajít, což udělám s mnohem menší pravděpodobností, než když mám telefon položený vedle mě na stole. Aplikace Habit je kompletně zdarma a bez jakýchkoliv reklam. Můžete si ji stáhnout na iOS, ale bohužel neexistuje varianta pro Android. Tam jsem našel alternativu Toggle, která funguje podobně a je zdarma na Android i iOS. Všechny zmíněné aplikace budete mít i s odkazy v popisku tohoto videa, takže ji nemusíte teďka stopovat a začít aplikace hledat. Na konci videa si je budete moct všechny projet a vyzkoušet, které vám vyhovují. A pokud už teďka používáte nějaké takovéto aplikace, určitě mi je napište dolů do komentářů, abyste se podělili s ostatními. Já se rád nechám inspirovat. Pokud stejně jako já pracujete u učení s tabletem nebo notebookem, je stejně lehké se nechat rozptýlit nejen telefonem, ale právě i na tabletu a notebooku. Proto vždycky, když se učím právě z nich, dávám si režim nerušit, aby mi nechodila pořád nějaká oznámení, kvůli kterým se nemůžu soustředit. A pokud k učení nepotřebuju internet, dám si režim letadlo, což je nejjednodušší a nejúčinnější. Další část videa se týká učení se spolužáky, které mi hodně pomohlo s motivací se do učení opravdu dokopat. Jak už jsem říkal, první týden jsem toho moc neudělal. A z velké části to bylo i proto, že jsem spoléhal jenom sám na sebe. A udělat výmluvu sám sobě, proč se neučit, je opravdu jednoduché. Dneska se mi moc nechce, jsem unavený, nechám to na jindy. Ale pak jsem se domluvil se spolužáky, že se budeme učit společně. A domluvili jsme konkrétní dny v týdnu a konkrétní hodiny, kdy se budeme učit. A aktuálně jedeme 3x týdně, v pondělí, ve středu a v pátek, vždycky hodinu a půl. Učíme se různé předměty společně a zatím se nám nestalo, že by někdo z nás vynechal. Je totiž mnohem těžší se vykašlat na společné učení, kde jste domluveni s ostatními, než když si jenom sami říkáte, jo jo, dneska se budu učit. Stačí se domluvit i ve dvojici, ale podle mě je ideální počet tak 3 až 5 lidí a společně se učit. Ideální je, když se předem domluvíte na téma a sami si ještě předem přečtete nějakou teorii a potom společně budete řešit nějakou praxi, nejčastěji asi příklady. Podle mě se toho naučíte takhle mnohem více a navíc si můžete vzájemně poradit a lépe to učivo pochopíte. Protože moje škola začala fungovat na aplikaci Microsoft Teams, používám tuto aplikaci na společné učení i já. Ale používat můžete jakoukoliv aplikaci, která podporuje skupinové hovory a videohovory. Může to být Messenger od Facebooku, Skype, FaceTime, úplně cokoliv. Nejdůležitější je se s kamarády domluvit na konkrétních dnech a konkrétních hodinách, kdy se budete učit. Ideálně ještě dneska a nic neodkládat. Toto mi opravdu hodně pomohlo s motivací a podle mě je to jeden z nejdůležitějších tipů, který tady dneska zmíním. Další super věc na práci v týmu jsou Google dokumenty a Google prezentace. I v normálním školním roce musíte často odevzdávat různé prezentace a seminárky a někdy je to právě ve dvojicích nebo větších týmech. Vzpomínám si, že v minulosti, když jsem to řešil, vždycky se řeklo, že někdo bude dělat tuto část, někdo tuto část, někdo tuto část. A postupně to každý dělal sám a pak se to nějak slepilo dohromady. Moc to ale nefungovalo a výsledná prezentace nebo seminárka vypadala jako slátanina různých věcí, které do sebe vůbec nezapadaly stylově ani obsahově a často se v nich dokonce něco opakovalo. Přesně na tento typ práce se ale hodí Google kancelářský balíček, který mi svými funkcemi ušetřil u takovýchto seminárek a prezentací už desítky hodin zbytečné práce.
Google totiž nabízí v podstatě stejný set aplikací jako Microsoft. Máte zde Google dokumenty, prezentace a tabulky. Velkou výhodou je, že jsou všechny bez jakéhokoliv omezení zdarma. A máte webové verze i aplikace pro iOS a Android. Soubory se neukládají klasicky na úložiště třeba v počítači, ale přímo na vaše cloudové úložiště Google Disk, které máte ke každému Gmail účtu zdarma. To znamená, že už se vám nikdy nestane, že byste prezentaci do školy zapomněli přinést. Máte ji vždycky po ruce na internetu a můžete si ji kdykoliv kamkoliv stáhnout. Google Disk nabízí zdarma sice jenom omezené úložiště 15 GB, ale Google dokumenty, prezentace a tabulky se do tohoto úložiště nezapočítávají, takže si jich tam můžete zdarma uložit, kolik chcete. A teďka přijde to úplně nejlepší. Tím, že jsou veškeré věci online někde na cloudu, můžete je s kýmkoliv sdílet a pracovat na nich online zároveň. Takže při společné seminárce stačí, když si jeden založí na svém Google disku a pak ji sdílí ostatním. Můžete do ní psát všichni najednou, v reálném čase se opravovat a koukat, co píšou ostatní, abyste měli vše sladěné. Je to fakt revoluční oproti běžným způsobům a několikanásobně vám to zrychlí a zefektivní práci. Navíc bude výsledek ucelený a všechno bude vypadat mnohem lépe. Google kancelářský balíček je opravdu super a hrozně moc jsem si ho oblíbil. Zdarma neomezené cloudové úložiště na kolik dokumentů chcete, zdarma sdílení, můžete si je kamkoliv stáhnout, můžete na nich pracovat s kolika lidmi zároveň chcete a tak dále. Tady tuhletu online spolupráci nabízí i Microsoft Office, který je ale samozřejmě placený a navíc to podle mě nemá tak vychytané. Párkrát jsem to zkoušel a nebylo to úplně ideální. Pokud náhodou máte iPad nebo o něm uvažujete, mám natočené celé video o tom, jak používám právě iPad ve škole a určitě to stojí za zhlédnutí. iPady se dostávají do škol čím dál víc a za mě je to určitě budoucnost. Takže pokud vás zajímají různé typy k učení právě na iPadu, určitě se potom podívejte. Ještě tady přidám pár obecných tipů, který každý z vás už určitě zná, ale je fajn si je občas připomenout, protože vám opravdu můžou dost pomoct. Je to třeba vstávat každý den nejpozději v 8 ráno. Fakt si nastavte toho budíka a neválejte se celé dopoledne v posteli jenom proto, že můžete. Dost vám to prodlouží den a tělo si na to za pár dní zvykne a nebudete ani unavení. A pokud se vám v danou chvíli opravdu blbě učí, vykašlete se na to. Dejte si na chvilinku pauzu, vydechněte a pak začněte zase na novo. A aby vám učení obecně lépe navazovalo, mám pro vás tady tento tip. Vždycky zakončete učení přečtením pár úvodních řádků nebo stránek z dalšího tématu, které se budete učit příště. Ať už je to další kapitola, nebo třeba úvod do úplně jiného předmětu, stačí 10 minut. A když si další den sednete k učení, bude se vám začínat několikanásobně snáz, než kdybyste se pustili do úplně neznámé kapitoly nebo předmětu. Pokud jste video dokoukali až sem, chtěl bych vám hrozně moc poděkovat. Tvorba tohoto videa zabrala plno času a konzultoval jsem ho i s dalšími lidmi, aby bylo co nejlepší. Pokud vám přišlo užitečné, dejte mu like, ale hlavně ho sdílejte svým kamarádům, kteří taky museli zůstat doma a učí se v karanténě. A pokud máte nějaké vlastní tipy, jak se v karanténě učit a být co nejproduktivnější, napište mi je dolů do komentářů a podělte se s ostatními. Ty nejužitečnější osrdíčkuju, ať jsou hezky v komentářích nahoře a vidí je co nejvíc lidí. Veškeré aplikace, které jsem zmínil, máte v popisku tohoto videa i se specifikací, takže pokud vás nějaké zaujaly, můžete si je stáhnout a vyzkoušet. Mám ještě pár tipů, jak otestovat sám sebe, co všechno jsem se vlastně naučil, ale to si případně nechám do dalšího videa. Pokud se vám videa o moderních technologiích a jejich každodenním používání líbí, určitě odebírejte kanál Recenze.cz. A pokud jste ještě neviděli, jak používám iPad ve škole, určitě mrkněte i na toto video. Díky moc, že jste se dívali, umývejte si pořádně ruce, ať tu karanténu co nejrychleji zvládneme. A já se na vás budu těšit zase příště.